Tak Zdeněk Kolář se stal vítězem ostravského challengeru po té, co ve finále porazil Maďara Valkuše po setech 6-3, 6-2. Tak jaké jsou teďka pocity po vítězství bezprostřední? Tak jsem nesmírně rád, že se mi to podařilo a hrál jsem dneska výborně, rychle, nekazil jsem. Opět to, co jsem si připravil, tak to fungovalo, za což jsem velice rád. A celý ten týden byl mimořádně povedený a nesmírně si to vážím. Byl jste třeba před tím finálem nějakým způsobem nervózní, protože potom v tom samotném zápase to tak vůbec nevypadalo. Vy jste vlastně měl ten zápas pod kontrolou od začátku do konce. Nebyl jsem nervózní vůbec. Já jsem se to snažil užívat a říkal jsem si, že stejně když budu nervózní, tak lepší to nebude a výborně jsem se odreagoval mimo kurt. Jak jsem už zmiňoval, koukal jsem se na televizu, prostě když jsem nebyl na kurtě, tak jsem se snažil být tenisově vyplay, samozřejmě připravit se to, co jsem naučený, to, co mám dělat, ale jinak prostě jsem si to snažil užívat a jsem moc rád, že to vyšlo. Vy jste vlastně s tímto soupeřem neměl dobrou bilanci, dva zápasy jste s ním prohrál naposledy loni, tak napadlo vás vůbec, že by to mohlo být takhle rychle? Určitě nenapadlo, ale jak jsem už říkal, těch důležitých gemů a balonů, který troufám si říct, rozhodovali ten zápas, tak jsem zvládl dneska já líp a ono to taky mohlo vypadat jinak, kdyby některý gemy šly za ním, ale jak říkám, dneska jsem já ty důležitý balony a gemy zahrál líp já a pak jsem se snažil to hlídat a fungovalo to. Dal bys to zhodnotit, že to byl jeden z nejlepších výkonů letošního roku nebo za poslední rok z vaší strany? To takhle nedokážu říct, asi úplně každý zápas je úplně jiný, já se snažím hrát každý zápas co nejlíp to jde. Je to sport, někdy to vyjde, někdy ne a jsem nesmírně rád, že se mi tady podařilo vyhrát a s předvedenou hrou jsem spokojený, takže určitě super. Vy jste tady vlastně prvním českým vítězem po 10 letech, před 10 lety vyhrál Jirka Veselý, tak co pro vás tady tohle znamená, že jste tady vyhrál? Tak každý vítězství Challengeru je ohromný úspěch pro mě a tady v České republice to je to taková třešnička na dortu, přece jenom vyhrát doma před domácím publikem z mýho rodného města přijelo hodně fanoušků mě podpořit, takže je to samozřejmě něco speciálního a takový chvíl si člověk musí nesmírně vážit, že se mu vůbec naskytnul a má možnost takovýhle zápasy sehrát a navíc ještě když jsou úspěšný, tak je to něco neuvěřitelného. V žebříčku jste se vlastně teďka vrátil do první dvoustovky, tak předpokládám, že to byl takový byl i cíl a jaké tedy máte teď před sebou další mety? Mety jsou hlavně se pořád snažit zlepšovat, přece jenom ta konkurence každým rokem mě přijde těžší a těžší, takže prostě hrát pokud možno co nejlíp a když člověk bude hrát dobře, tak se ty výsledky dostaví a jak říkám, mít zápas od zápasu, poctivě pořád trénovat, makat a věřit v sám sebe ve svoji hru. Teď se vlastně budete přesouvat do Prahy, kde hnedka vás čeká další challenger, tak s jakým rozpoložením do toho půjdete? Určitě pozitivním, ale kolik sil vám ještě zůstává po tady náročném ostravském týdnu? Já se cítím výborně. Dneska se odpoledne přesuneme do Prahy. Dám si v oběd teď nějakou regeneraci tohle a zbalíme hotel a pojedeme, takže dneska zatím na další turnaj určitě myslet nebudu a dneska si to budu snažit užít a od zítřka na novo trénovat a příští týden nový výzvy, takže uvidíme, co nám další turnaj přinese. Najde se vůbec nějaký čas na nějakou oslavu tady toho titulu? Ne, určitě ne. Takový tenisový život moc není, aby čas na slavení, ale to prostě k tomu patří, to tak je. A jak říkám, sedneme do auta, pojedeme s tátou do Prahy a určitě se nám pojede dobře, nemáme kam spěchat, takže cesta bude určitě příjemná a bude to skvělé i odpoledne.